Člověk z vrbového proutí vyráběl po staletí různorodé předměty, které sloužily jak k užitkovému, tak dekorativnímu účelu. Z proutí se stavěly například ploty, zásobnice, různé koše a košíky, rybářské vrše, ošatky, misky, nůše, nábytek, úly, dokonce pokrývky hlavy a obuv. Od poloviny 19. století začali košíkáři se zakládáním vrbových plantáží, kde pěstovali například vrbu košíkářskou či vrbu americkou. Během let se u nás utvořilo několik významných košíkářských oblastí, například Mělnicko, Zbraslavsko a Morkovicko, odkud je řada košíkářů oceněných titulem nositel tradice lidového řemesla. Josef Pěnča se košíkářství věnuje již 40 let. Už od dětství se zajímal o život našich předků a o tradiční lidová řemesla. K danému oboru se dostával postupně. Nejprve navštěvoval zkušené košíkáře z celé České republiky, kteří mu předávali mnoho drahocenných znalostí a sám se také naučil i samotnou technologii pletení na starém rozlámaném košíku. Josef Pěnča tak ovládá nejen samotnou technologii pletení vrbového proutí, ale vyzná se i v pěstování, vaření, loupání a štípání této suroviny. Takže stojíme tady u jednoho z mých 4 prutníků nebo plantáží vrbových. Tady to je pěstování na babku, to se střihá u země a každý rok znovu a znovu ta vrba vyrůstá a znova se musí ostřihat, jinak by se znehodnotila, protože by vyrostly krátké proutky a těžko použitelný na pletení košů. Takže zhruba někdy prosinec, konec prosince, leden, únor přichází správná doba na sklízení vrbového proutí. Vrbový proutí se dá buď stříhat nůžkami, nebo naši předci je sklízeli takovým jako srpem, takovým zahnutým na delší násadě, aby se nemuseli moc ohybat. V dnešní době už existují různý i kombajny, které to sklízí, prostě i svazují do těch otepí, ale já si je buď střihám, anebo když mám pomocníka, tak to sklízíme trošku rychlejším způsobem s křovinořezem s pilovým kotoučem. Tady mám vyčištěné vrbové proutí, který jsem sklidil a posléze jsem ho vyčistil, vytřídil jsem listí a nepovedený nebo rozdvojený proutky jsem odstřihal nebo vyhodil, když to mělo nějaký velký kas. A teď je potřeba to proutí, který tady mám takhle na hromadě, vytřídit podle velikosti a podle tloušťky. Zhruba po 20 cm a odkládám si to na hromady, které potom svážu a uskladním do stodoly, usuším a za rok s tím budu pléct. Tak tady mám uskladněné proutí, který jsem si předtím vyčistil a rozstřídil podle velikosti. Po tom roce ho můžu kdykoliv použít. Vydrží tady klidně několik let, pokud to není ve vlhku, tak s ním můžu pracovat třeba za 5 let. Já jsem si přivezl usušené proutí, teď tady 14 dní bude namočené ve vodě a po 14 dnech to proutí zase změkne a já s ním můžu opět pléct jako s tím zeleným, ale ten výrobek se tak neseschne a zůstane tak pevný, jak ho dokončím. Teď dělám koš zhruba středně veliký, takže budu používat 6 silných prutů na výrobu toho dna. 3 pruty si rozštípnu na půl a protáhnu je těmi zbývajícími 3 pruty. Dopletu ty pruty a pořád si udržuju rozestupy pravidelné. Dokončil jsem výrobu dna. Ty pruty musím zaříznout do špičky a pak je tady zapíchat z každé strany toho silného prutu toho dna. Musím zapíchnout 1 prut. Ty pruty zapíchnu co nejdále, protože
v tom mě pak bude držet celý ten koš. Mám tady napíchaných 24 prutů, které budou tvořit stěny toho koše. A teď si potřebuju připravit dalších 24 prutů. Mám tady 24 prutů, z kterých budu už vyrábět boky toho košíku. Můžu začít s výrobou. A to už jenom způsobem za prut a před prut, furt dokola, dokud mi ty pruty nezmizí v bokách toho koše. Nyní jsem dokončil poslední vrstvu koše. Vyrovnal jsem si koš výškově poslední vazbou a můžu začít s uzavírkou. Pomůžu si s kombinačkami, aby mi ty pruty se ohly tam, kde potřebuji. Kde už mám tady 2 a 2 a ještě jednou 2 pruty. A vždy použiju jenom ten jeden, který má pokračovat dál a k němu přiřadím ten jeden prut. A můžu se vrhnout na výrobu ucha. Sortiment Josefa Pěnči je velmi pestrý. Vyrábí různé pletené výrobky, jako jsou například koše, ošatky, misky, nůše, truhly, kukaně pro slepice, ale také oplétá demižóny, láhve a vyrábí dekorativní předměty. Zmíněné výrobky prodává na různých jarmarcích, trzích a jiných akcích spojených s lidovou kulturou. Své řemeslo zde také aktivně prezentuje. Své bohaté znalosti a zkušenosti Josef Pěnča také předává svým synům, ale i dalším zájemcům, pro které pořádá různé kurzy. Třeba tady, že? Tak to nahoře musíte víc přitáhnout, aby tam ta dírka nebyla taková. Ty proutky se musí tak jakoby nalomit, nebo... Co když jsem je zlomila, tak jim to prozlíkám. No tak to ukončíte, ho vyhoďte a dejte tam novej. Takže koš mám hotový. Ještě ho zevnitř začistím a koš se může používat.